Nebo intimní světlo. No, my taky máme tmo. Ty jaký šukaš pod ne? To je na hovno. Děkuju. Víš co, já tě ještě urážeru. Ale šukat pod ne, to je na hovno. A to intimní světlo. Červený nebo, víš, jako je to v těch vinách, Ty stejně nic nevidíš, když sundáš brýle. a to je jedno, ale máš tam nějaký přítmí, mám prdu? Já si myslím, že to je generační problém. Když jsem dělal s Alexou, tak ten mi vždycky vyprávěl, když jsme se jako kluci, když se kluci bavili o kouření, tak on říkal, chlapci, to jsem v životě nezačal. Počkej, generační problém. No, asi bych řekl, že jo. Tak oni nehulili a my teď hulíme, nebo jak je to? Nevím, ale dneska ty mladí přesně rádi experimentují, ale my jsme prostě takový něco úplně jiného, jsme nějak vychovaný jinak. Ne, to máš takový divočák, to se nejde. A on je o tu generaci dál, nebo? Já jsem drobě dál. Už vyzkoušel všechno. Ale já jsem to vyzkoušel tajně, opravdu. Jo, já tě to neberu, ale popně. Ale zkušenost máš, Ne, že? no určitě mám. Je dědoušku. Nechci dělat machráje. Třeba musel do večerky brojou. Jak jsem ti říkal, nejradši jsem měl nohy na rameno. To je nádhera. Ty mě to vzal. Panují ty koule. Ty jsi mi to vzal. Ne, ta spanují ty koule, jo. Když jsem ti to říkal. Já vím, že jsme to říkal, no. No. Tak, Já se nějak na to necítím. co potřebuješ pro rodinu? Teď už nic. Teď už nic. Už se ti dal všechno. Ne, to ne, ty se já si stejně myslím, že Ještě máš hodně co prodat. člověk se asi učí všechno, ale nebo celý život, ale to je Ale já nekecám, já jsem to vyzkoušel. dobře, ale musíš se třeba zbavit toho ostudu, já prostě jsem takový jakoby No, protože pod mě to nemůžeš dělat, musíš dropet svítit. Dobře, ale elektrika je drahá dneska, ne? Tak já nevím, to musí Tam dáš Petrovo chytku, ne? To bych mohl, ale musíš. Nebo doupnotku. To pak už zase nevidíš. Nesmí tam být velký světlo. Víš, jenom jaký svítní, aby si viděl ten trůhelník, když to rozbalil. A červený. Teď, jak je tam malý světlo, tak se to zatmavuje. Vidíme vyholenou. Tak to mi ani nedupne.